Takže čau to lidi, vítejte u nového videa. Teďka si dáme lehkou Game of Speed s Frantou. Zadávám první a zadám tailwhip na zemi. Tak pojď. Dá se. No tak pojď. Tak a pojď. Já jsem to asi moc nenatočil, pojď ještě jednou. Jo. To teďka zadává Franta. Takže já zadám 108, Feky 108. OK. Tak dlouhé, jo. OK. OK, tak já jdu menší. Máme i ten whip? No. Dobrý den. Počkej. Druhý try. Jo. Tak teďka zadávám já. Budu asi no food, whip a bar. OK. Keči, ale nevadí. Tak a pojď. Yes. Tak a on teďka zadává. Co jdeš? Takže já teďka zadám vajcovou klasiku do Kenkeru. OK. OK. Tak a teďka to dostanu já. Jo. No, takže teďka zadává vajco. To zadávám já, no. Tak Co a se dáš? přesuneme tam. OK. Můžeš. Teďka zadávám nějaký shield. Vyskočení. Tak. A one foot z toho. OK. Tak jdu teďka spomínat. Tak pojď. A one foot. Yes. Takže jo, já teďka zadám whip do lipa. OK. OK. Ještě takhle? Takhle? Jo. OK. Takže jo, vajco to jde splnit. Jo. No tak to ale. Jdu ještě jeden pokus. OK, pojď. Dám si ještě jeden pokus. Jaj. Jo, uznává se. OK. Takže teďka zadávám já a já půjdu vypá do tady toho, jako vypá z tady tohohle, nevím. Teď jsme to našli, takže budu to zkusit. Tady spáhnu z backgrounds. Tak já to jdu teda. Jo. Takže já to na druhou stranu. Takže já to budu dělat. Yes, uznávám. Takže jo, teďka jsem tu našel tuto cihlu, takže budeme přeskočit. Takže se přesuneme tam. OK. Takže teď se nám to trochu jako rozbilo, ale jdem to spravit. Takže jo, tak já zadávám jenom takto prostě přeskočit. Takže tady tohle přeskočení. OK. Yes. OK. Takže jo, veď to dá, mě to dá. No, na první. A teďka zadávám já to přeskočím. A pak půjdu vypá. OK. No. Jo. Tak Franta to jde splnit. Yes. A vypá. Jo, znachyš se Albrechtanu. Jo, teďka zadávám já a půjdu přes to vypá. OK, takže přes to tailwhip. To bude lehký. OK, tak pojď. Yes.
To bys dal. Pojď to dáš. Ne. Dej si rýdu. Dávám tě ještě. OK. Tak pojď. Jo, dal to. Takže teďka zadává vajco. Takže já zadávám asi... Budu přesto přeskočit one footem a bar spin. OK. No. Přibrzdil se. Aj. Tak já jsem nedal bar spin, no. GG. Takže já zadám to, co chtěl zadat vajce a nedal to. OK. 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 Jo a lidi, hrajeme na co to, já jsem to zapomněl říct. Na co to? Aha lidi, takže já jsem se spletl, takže hrajeme na SCT. Protože kdybychom to hráli na SCT, tak to hrajeme třeba 2 hodiny. No, Uznáváš? jo. Takže já jdu 108 a vypá přes 100. OK. Já nevím, jestli to dám. Aha, tak já si dám ještě jeden taraj. Jo. Taraj, Taraj. Tak pojď. No a teď už mám to přesto. Aha. Nice. Tak on zadával heel whip. OK. Heel whip. Jo, pojď. No, pojď. Dávej. Jaj, GG. Takže já teďka zadávám vypa a vypa. Jo. Tak on to dá. Yes. Já také zadávám já, půjdu 108, feký, vip a 108. OK. To nevím, jestli dám, no. OK. Ale já nevím, jestli to dám, protože já jsem to nikdy nezkoušel. Blud zajel až do keře. Dám ti ještě jeden pokus, pojď. Okay. To dáš. Jo. No, dal to. Hezky. Takže jo, vaď to jde přeskočit a půjde 108 a potom ještě vypa. No, tak snad to dá, no. A vypa. No. Lidi, my jsme teďka zjistili, že mám jedno písmenko, že jsem nedal heel whip. Takže mám zatím Esko a Franta má nic. Ale on jde teďka splnit to, co jsem zadal já. A whip. Yes. Teďka zadává Frantík. Takže jo, teďka zadávám já a zadám vypa do krosu. OK, no tak to neumím asi. Jsem v životě nezkoušel. Tak pojď, ještě jeden pokus máš. Nevím, uznáš to? Pojď znovu, ty jsi to tam potom dal tu nohu až. Jo. Jako by to nebylo. Ne? Ne, protože ty jsi takhle dopadl, takhle jsi měl nohu a dal se dozadu. Tak ještě jeden try. Jo, pojď, dám ti. Aj. No, tak zadáváš. Zadáš. Asi to přeskočím. A pak jdu vypa a bárky. OK. Jo. Tak teď Fran to bude splnit.
Yes. No tak on jde. Půjdu jíla na to a skočím dolů. Jo, na to, OK. No, to pade. A dolů. Co? Já nevím, jak jsem... Já vyzkoušet, ale jako nevím, jak... Tak to nedám. Sice. Mám sice, no. Takže co zadáváš? Zadávám asi... Vypa na pade. Pak takto. A nevím, nějak tak asi. Aha. Jo. Tak já jsem to skočil až na trávu, ale to nevadí. No, já ti to uznám. Tak. Jo, dobře. Už to ještě byl. To byl. Tak. No. Hej, já zkusím 2,7 dolů. Tak ok. Yes. No tak on jde teda 1, 2, pojď, 3, 4, 5. Takže jo, ten druhý byl sice sketchy, ale tak to nevadí. Nevadí, se uznává. Tak já to jdu. 1, 2, 3, 4, 5. Takže Whitestacka zadává, co zadáš? Já zadám vypa, nevím, no food třeba a vypa. OK, tak pojď. OK. Yes. Tak on to nedal, ale jde to ještě jednou. Ještě no food. A zadám asi... zadám... Tak dělej něco, vymysli. Jo, do krasu. Tak ok. A když nedám ani hýla, tak nedám hýla do krosu, tak dělej. Tak sorry, tak já zadám něco lepšího. Já zadám... Nevím. Asi bez rukou jezdit. OK. Tak já nevím, jestli to dám. Jakoby, já to zkusím díl. Já zadám něco jiného. Takže jo, tak já jdu nakonec down vypa. Ok. A ještě něco? Ne, to je všechno. OK. A nevím, jestli to dám. Já to dám. Jo, pojď, to dáš. Ne, ale to mám. Jo, dej si ještě rýdu. A máš ještě potom rýdu. No, teď to dej, kámo. Máš ještě rýdu poslední. No, kámo, ale nevadí, no. Tak nevadí. Prohrál Mám jsi. sice to. Dík za gameu. Yes. Takže děkuju, že jste se dokoukali na celý video a dejte like a odběr a čau.